kallar kynntur meiri og minni mögu heimdallar. Viltu að ég valföður vel fyrir telja forn spjöll fýra þau er fremstu mann. Þá gengur eigin öll á rögg, stólakin heilög og það gættust. Nótt og niðjum nöfnum gáfu morgin sétu og miðjan dag. Undorn og aftan árum að telja. Já když po sobě čtu nějaký text, který jsem napsal, tak mám poměrně jasno, protože jsem na něm strávil hodně času a dokonce tolik času, že už by bylo blbý, kdybych tam našel něco, co jsem tam najít nechtěl. Možná bych tam našel nějaký nesmysl, ale asi bych to nepřežil. Takže já jsem tenhle ten úzkostlivý typ autora, protože si myslím, že slovo je něco důležitého a nemá se to zanedbávat. A moc mě nebaví takový ty lidi, co chrlejí slova a nevědí, co říkají, takže já už i s touto odpovědí končím a mějte se tam hezky. Dobrý večer. To stačí. Ano, byl to dlouhý, krásný potlesk. Dobrý večer. Já vás tady vítám, já se jmenuji Klára Flejberková a už jste tady za mnou viděli člověka, který teď sedí vedle mě. Vy jste si pravděpodobně všimli toho, už za těch x dní, co mač probíhá, že první část vždycky patří Islandu a druhá část patří českým autorům. A teď se nám to možná poprvé asi tak trochu snoubí v jedné osobě, protože vedle mě sedí Jan Burian, což je člověk Čech a zároveň je to člověk islandský fanatik. Takže se dá očekávat, že dneska i s českým autorem budeme tak trochu mluvit o Islandu a možná taky úplně mluvit o Islandu. A taky jste si asi všimli ještě jedné věci, která je trochu netradiční, a to je to, že je tady vedle nás piano, což tady taky obvykle nebývá. Takže se dá předpokládat, že se bude dít i něco, co se tady nedělo předchozí večery. Ale v každém případě je potřeba tedy přivítat Jana Buriana. Dobrý den. Dobrý den. Ano. A vzhledem k tomu, že jsem rovnou začala u toho Islandu, tak začnu takovou poměrně primitivní otázkou, která se ale dost nabízí, proto je primitivní, ale zároveň je, myslím si, na místě. A to ta, jak se stalo, že se Island stal takovou tvojí láskou, pokud se to dá říct tak, jak to říkám. No, můžu primitivní odpověď. Rozhodně, na primitivní otázku jinou odpověď nečekám. Moje maminka tam byla na Islandu v 80. roce s 25-kilovým závažím na zádech. Ztratila tam foťák, spadla do moře, spala pod čirákem a zažívala tam různé takovéhle věci. A když potom v 88. roce umřela, tak já jsem si říkal, že bych se tam měl podívat. Čím to začalo? V 80. letech, že se dojede podívat na Island, tak to ještě nutně neznamená, že se tam pojede podívat ještě někdy znovu. Takže co se stalo tak zásadního, že se tam vracíš dodnes? Já jsem tam nebyl v 80. letech, já jsem tam byl až v 90. Ona umřela v 88. Ale napsala knížku o Islandu a psala o tom takové hezké věci. Ale když se do toho pustíte, jako když se stane, že se začnete tím Islandem zabývat, tak
bych se skoro vsadil, že se vám to stane taky, že prostě člověk tomu propadne normálně. Já jsem tomu propad a taky jsem napsal knihu o Islandu a teď čekám, jestli moje děti napíšou knihu o Islandu, případně moje vnoučata už se učí psát, tak jestli budou psát taky o Islandu, protože u nás to je v rodině normální. Ale fakt je, že ten Island je tak okouzlující země, pokud nemyslím ten turistický boom, který tam je, to je dost málo okouzlující, ale když víte, kam máte jet, tak je to hodně okouzlující země, ale hlavně má okouzlující dějiny a co stojí za to si to spojit, tak se mi to tak stalo. No ovšem okouzlující je z nějakých důvodů, já na tom dost trvám. Na té odpovědi, co je na tom to okouzlující, protože je třeba říct, že já jsem tam nedávno taky byla a měla jsem pocit, že slovo okouzlující bych možná vlastně taky použila, ale že je rozhodně jako velmi specifická ta země. A to je klasický výplod současného rychlého cestování, protože když tam člověk jede nepřipraven, nenastudován a neokouzan už předem, jo, tak tam dlouze musí hledat a vy jste, pokud vím, tak vás vzali na jeden vejlet a nevzali vás tam, kde bych vás vzal já, kde bych tam s váma byl. A chce to vědět, co vidím. A když vám to nikdo neřekne, tak je to hezká země s hezkou krajinou, občas tam je špatný počasí a vlastně nic moc, jo. Ale když víte, co je zatím, tak je to krásný. No, ale není to úplně tak, že bych si řekla nic moc, naopak. Je to jako, ta země je velmi působivá, akorát teda na mě osobně nepůsobila úplně pozitivně vlastně. Měla jsem jako dost takové stísněné pocity tam. A z toho právě dokážu vyvodit i ten opak, že to něco s člověkem dělá a není mi jasné, proč. Tak jsem si říkala, že možná tobě by to jasné bylo, protože tam jezdíš přece jenom častěji než já, povrchní turistka, která tam v podstatě nezažila. A teď si tam nebyla turistka, tam byla jako novinářka, to je něco jiného. To je jako pracovně za 4 dny, tak je to náhodou dobrý. Ale ten problém je v tom, že když člověk jako ví o tom Islandu, což není nemožný zjistit, jak to tam vlastně bylo od toho 9. století, co se tam ty vikingové přistěhovali, že tam bylo furt blbý počasí a že prostě bylo nutné přežít v takových podmínkách, které my Češi bychom nepřežili ani teď, když fakt prší v létě, to je strašný. A máme tyhle ty problémy, a Islanděni to mají jinak, ty jsou v takových podmínkách a celou dobu vlastně tam, nejen, že tam přežili, nejen, že nejsou protivní, ale zanechali obrovský dílo za sebou a proč, jak se to mohlo stát. Jo. Klasická věta, kterou bych teda rád opakoval, je jednoho rockera, který to řekl někdy před několika lety, že na Islandu má člověk jenom 2 možnosti, buď se uchlastá, anebo založí rokovou kapelu. A to je takový symbolická věta, která platí od středověku, přestože tenkrát ještě nebyly rokové kapely, ale prostě buď se úplně zničí tím prostředím, anebo něco vytvoří. A tohle to sledovat v těch dějinách je hrozně hezký a vlastně hrozně posilující, protože my si furt na něco stěžujeme, Islandan si nestěžuje nikdy. To, když byste se s nějakým seznámili, tady nějaký jsou někde, tak zeptejte si jich se strašného a oni vám řeknou, ne, nic, všechno je v pořádku. Protože Islanděni jsou OK normálně. No, já bych se pravděpodobně uchlastala, ale to asi není třeba tady říkat. Nicméně mě zajímá, jestli tobě, protože ty máš před sebou knihu 20 let s Islandem, která je složená z textů, které s Islandem nějak souvisí. Je to tak, že tobě se tak trochu stalo to, že bys založil tu rokovou kapelu. To znamená, že ten Island a ta atmosféra tam a to, jak tu zemi vnímáš, se ti nějak jako vsákne do tvojí vlastní tvorby? Určitě a to hlavně v tom přístupu k světu, že jako vidím, že prostě povodně jsou poměrně normální a že zima je normální a všechno je takový, že člověk, že to záleží na člověku, co si z toho vezme a jsem se to tam naučil prostě. Tam mi vyprávěl jeden geolog, že jeho rodina, teda kromě tatínka a bratra, byla celá zasypaná lavinou a všichni umřeli. A pak se tak koukal na mě a já jsem mu říkal, jako, to je strašný. On říkal, no my máme takovýhle tady přírodní věci, no. Vy máte zase ty války, ty okupace, to tady není. Jo? A bylo to tak přirozený, čistý a jasný, že člověk o tom musí přemýšlet, že si zaplevelujeme hlavou spoustou nesmyslu, spoustou strachu, který mít nemusíme. Že?
a že nám to hrozně brzdí v životě to hezký, co vlastně můžeme prožít za tu krátkou dobu, co tady jsme. Takže tohle bylo mě hrozně poučný. No. A když jsi na Islandu, tak píšeš ty texty rovnou tam, nebo tam prostě žiješ? Já nemám čas tam žít. Já tam provádím většinou turisty a když tam jsem třeba 3 dny sám, tak mám hroznou radost a snažím se někam podívat. Pravda je, že hodně těch věcí, co o Islandu píše, jsou fejetony a že mám nějaký termín, takže se mi stalo už několikrát, že jsem vypustil turisty se někam koupat do horkého a studeného potoka a sám jsem v autobuse psal fejeton. Jo. A že jsem to stihnul, takže to musím říct, že to je teda fofr. No. Takže jako to je tak propojený, jak kdy. A když tam vozíš turisty, tak co je to, co si přeješ, aby si oni potom odvezli z toho zájezdu? To je úplně skvělá otázka. To je, proč tam jedu? Já mám hroznou radost, když ty lidi s tomu Islandu víc porozumějí, když se do něj tak trochu zamilujou. Když jako si řeknou, to nebyla dovolená, tak aby jsme mohli sousedům říct, že jsme tam byli. Ale ono nám to něco opravdu dalo. A takových lidí je, já jsem tam na voze už přes 1000 lidí a myslím si, že jich je rozhodně hodně, kteří to takhle berou, kteří se tam třeba vracejí, nebo kteří se tam vracejí už jenom tím, že si čtou Haldora Laxnesse v zimě, aby se jim to připomnělo všechno. A máš nějaké místo na Islandu, kam by si turisty nikdy nevzal, protože si ho chceš nechat pro sebe? Nemám. Mám tam místo, kterému rozumím jenom já, protože jsem si ho vymyslel a to klidně prozradím. To je taková, tam je docela zajímavý, to je taková skála, která je u moře a já tam vždycky vemu foťák a namířím ten foťák na tu skálu a najednou by tam naskakujou ty trolí v obličeje, které tam jsou. A když tam člověk stojí normálně, tak mu nic nenaskakuje. A když vedle něj stojí, což mi stalo, to bylo hrozně roztomilý. Jednou jsem měl v té skupině takového pána, který chodil a fotil vždycky to samé, co já. Chodil tak se mnou. A já jsem ho přivedl k té skále a fotil jsem si ty troly a on fotil tu skálu. To je takový malý rozdíl mezi tím, když to je originál, nebo když vás někdo se snaží kopírovat, tak prostě on nevěděl, proč tam stojí. Že? Já jsem to věděl. No a možná bychom se teda mohli podívat do té knížky, protože kromě toho, že mě zajímá, kolik třeba textů vlastně vzniklo o Islandu? Kolik textů o Islandu si napsal? Jako jakých textů? Jakýchkoliv. Jako, no já jsem napsal, tady mám asi 20 fejetonů, od té doby jsem jich napsal taky asi 5 nebo 8. A je tady knížka, která se jmenuje Sága o cestě na Island, kterou jsem napsal, to byl ten první rukopis z 90. let. To vyšlo jako dohromady, že už se s tím nebudu muset takhle, mám to mít všechno pohromadě. Že ono mezi tím zase vzniklo nový věci. No. Takže není toho tak moc, ale... A kdyby člověk si teď přečet celou tuhle tu knížku od začátku do konce, tak co bys chtěl, aby si z té knížky vzal? Máš pocit, že tohle je kniha, díky které může člověk ten Island trochu poznat, nebo by ho to ideálně mohlo nalákat na to tam jet a zjistit, jak to je, nebo z toho má zjistit něco o tobě, nebo mě už další varianta nenapadá, možná, že to bude nějaká čtvrtá. Si to přečti a uvidíš, co to s tebou provede. Já to píšu proto, abych si zapsal, co jsem zažil, taky trošku proto, aby se ty lidi, co mají k tomu blízko, aby se třeba bavili, protože i to smutné poznání je třeba může být zábavný. Jo? Je to, tak abych chtěl, aby tě to bavilo číst a no, aby si řekl, to je zajímavá země. Netrvám na tom, abyste tam všichni jezdili, prosím vás, protože tam jezdí teďka 3 miliony turistů za rok a je tam 360 tisíc obyvatel. Není to nic moc, jako už tam není se pomohlo kam schovat. Takže nemusíte všichni jezdit na Island, jo, a ne najednou hlavně. No ostatně teď už obzvlášť ne, protože Island přijel sem v podstatě. Což je od tady hezký od nás tady. Stačí jet do Brna a jste na Islandu v podstatě. Tak pojďme vybrat nějaký ten fejeton a přečíst. No, přišlo jako jeden úplně takový... Tady jsem seděl s tou paní islandskou spisovatelkou, s tou, co bude zítra u stolu dole a přinesl jí vodu v té sklenici. A já jsem jí říkal, vypijete tu vodu? A on říkal, jo, ona je závadná. A ilustrační zvuky, k tomu dělám. To je dobrý, jo. A já jsem se musel smát, protože moje kamarádka, která sem jezdí, která se mnou provádí na Islandu, má Češka a má islandský děti, tak vždycky přijede s těma dětma sem, k nám, tam, do Vršovic, a k večeři dostanou vodu a ty děti to vždycky vezmou a napijou se, řeknou, maminko, co to je? To je voda. To není možný. Islandská voda.
Co si dáte k pití, ptá se číšník během večeře v hotelu Foss Hotel v městečku Hetla, které se vyslovuje Hetla na jižním Islandu. Neobjednám si nic, jen si dolevám ze žbánku, který stojí přede mnou, vodu s ledem a povídám, islandská voda je ta nejlepší voda na světě. Usměje se a přijde k sousedům. Dají si pivo a pak se dlouze baví o tom, jak se to nedá pít Češi. Když jsem před lety poprvé připlul na tento ostrov, objevila se u nás novinka, balená voda v petlahvích. Připadali jsme si tehdy skutečně civilizovaní, jak jsme se osvobodili z diktatury centrálně dodávané vody z potrubí a v důvěře v dobré vody všeho druhu jsme si připíjeli na vyšším civilizačním stupni. Proto jsem také tehdy s jistou dávkou povýšenosti položil v islandské samoobsluze prodavačce zdrcující otázku. Vy tu opravdu nemáte balenou vodu bez bublinek? S jemnou omluvou mi sametově odpověděla, no víte, my máme ve vodovodu. Pochopil jsem, koupil si perlivou a vždycky pak kdekoliv na ostrově načerpal tu jejich lahůdku. Dodneška se za tou svou nadutost v samoobsluze stydím a omlouvám se a mluvám to jenom drsnými zkušenostmi s totalitními vodárnami. Dnes v naší totalitě plastové jsme se vrátili k pití vody z kohoutku i doma, protože také v přední kopanině, kde zrovna bydlím, teče voda, kterou je možné bez problémů konzumovat. Předtím na Hradčanech to vážně pít nešlo. Teď se ovšem budu téměř celý měsíc jiskřivou vodu, protaženou lávovými poli, denodenně vychutnávat na Islandu, kde provádím turisty, a to navzdory přijatelnému kurzu české a islandské koruny a široké nabídce nápojů všeho druhu. Islanďané jsou v konzumaci potravin jiní než ostatní Skandinávci. Jak si tam, tak žijí na území, kde se od sebe průměrnou rychlostí 2 cm za rok oddalují dva kontinenty, Evropa a Amerika, představují dobré i horší vlastnosti obou těchto kultur. V posledních desetiletích stále více vytěsňují tradiční potraviny, ryby, skopové, mléko a samozřejmě i vodu a nahrazují je lahůdkami hamburgovitého typu, vanami popcornu a litry slazených patoků všeho druhu. V průměru vypijí půl litru koly denně. Podle letmých propočtů zaplatí ti, kteří jí vypijí litr a víc za den, a takových náruživců je opravdu dost, třeba i 100 000 islandských korun ročně, u nás jeden slušný měsíční plat. I řidič našeho autobusu, jinak celkem konzervativní pán, je v pití skutečně nekompromisní modernista. Když si z ledničky pod palubní deskou vytahoval už třetí láhev s etiketou Coca-Cola, zeptala se má kolegyně Soňa, hele, Sigi, piješ vůbec někdy něco jiného než kolu? Ale jo, odpověděl, občas si dám Pepsi. Ku podivu jsou ostrované dnes v průměru také mnohem obéznější než například Češi a to my také nejsme žádní podvyživení chudinkové, stačí se rozhlédnout. Jsem také obézní. Bůh ví, jak se mi to stalo, ale z piva to nebude. Islandskou vodu z vodovodu hodlám popít letos ještě 3 týdny a číšník, kterého pokaždé tak trochu zklamu tím, že mu neudělám kšeft, se na tou vysvětlující otázkou islandská voda je ta nejlepší voda na světě, rozhodně nepozastaví. Je to totiž pravda. Žádná výmluva. Ví to on, vím to já a teď už to víte i vy. Ty jsi v tom fejetonu nastínil několik takových jako rozdílů mezi Islanďany a Čechy. Tak já bych se toho ještě chvilku podržela a zajímalo by mě, jestli tě napadne ještě něco dalšího. Jestli máš pocit, že to, o čem jsi mluvil, že je to země s nějakou historií, která je úplně jiná než naše historie, tím pádem i s úplně jinou společenskou situací, že to lidi, kteří tam žijou, determinuje úplně zásadním způsobem tak, že se dá popsat, v čem jsou oni jiní, kromě toho, že si nestěžují, jak jsi říkal. Určitě jsou jiný ještě v mnoha jiných věcech. Ono to je daný historií a tím, že oni byli strašně chudí například. Oni byli tak chudí, že byli asi nejchudší země v Evropě ještě v tak jako ve 40. letech. Pak se to změnilo a v 70. byli jedna z nejbohatších zemí na světě. Už dneska jsou úplně z nejvyšší životní úrovní v té první pětce, řekněme. A to je tak rychlej vývoj, že to zanechává na lidech docela slušný stopy, třeba, že neumějí Islanděni zacházet s penězma. My Češi to umíme. Jo? Všimněte si, jak my Češi to umíme, pořád to máme pod kontrolou, ale Islanděni to neumějí. Oni nikdy peníze neměli, měli ty karty, všechno platili kartou. V roce 2009 už jim byla velká finanční krize kvůli tomu, že prostě už se to rozpadlo, všechno si brali na dluh,
Prostě chtějí mít všechno nejlepší na světě, chtějí být v módě první ještě před New Yorkem. Když v New Yorku nějaká moda, to už dávno na Reykjavíku, už to dávno mají všichni. Jo? Čili jsou v tomhle tom takový trošku šílený a potom takový ten třeba druhá věc, která je pro nás nepochopitelná, je jejich vztah k alkoholu, který je velmi jaksi primitivní, bych řekl, jako my to máme rafinovaný. Ne ještě tak rafinovaný, jako to mají třeba některý jiný národy, jako třeba Portugalci, nebo Italové, nebo Francouzi, ale máme to poměrně srovnaný. Víme, co od toho alkoholu chceme. Jo? Islandian to ví taky, ale ví, chce něco jiného, chce se zdemolovat. To je jeho radost. On se potřebuje, on měl dlouho tu prohibici a tak si to teď vynahrazuje. A ten, není tam to, že byste si chtěli zaspívat, popovídat, ne. Vy si prostě vysedete zdemolovat a to je pro mě takový trošku nepochopitelný tohleto. No ale jinak mají samý dobrý vlastnosti, to já tak musím být taky trošku takový kritický, že? Aby to nevypadalo, jestli nějaký bláznivý, zamilovaný fanatik. Fanatik, ano, fanatik ostatně je slovo, které se objevilo v tom popisku pod tvým jménem u Mače, to jsem si nevymyslela já, ale islandský fanatik, ostatně existuje klub islandských fanatiků. No, to jsi právě založil. Ano, tak to prosím vás je tak. Proto to tam napsal. A čím se zaobírá klub islandských fanatiků? Já nevím, pojďme já už tam propagovat tuhletu záležitost. Je to, vím, že dělá jednou za rok hezký setkání, takový podobný, akorát je tam jako jiný program, takový pestřejší v tom, není to na literaturu zaměřený, jsou tam přednášky různý. Islandský fanatici mají svoji webovou stránku, tak se tam mrkněte a já si myslím, že to je tam spousta informací. A když o Islanďanech mluvíš, tak je to tak, že když tam jezdíš, tak se s nimi seznamuješ nějak úplně jako spontánně, nebo kolik vlastně znáš Islanďanů? Strašně málo, já znám strašně málo Islanďanů, na to, jak tam dlouho jezdím, jo? Protože já tam hlavně jezdím pracovat, znám hodně islandských řidičů, autobusů, ty jsou skvělí naprosto, ty jsou úžasní, protože oni jsou jiný než český řidič autobusu, tam je to, myslím, co velký rozdíl, třeba jedete vám krajinou a najednou a řeknete třeba, to je úplně jako od Kjarvala, Kjarval je takový krajinář, je úžasný malíř a ten řidič toho autobusu se rozplyne, řekne Kjarvala. Já zkuste to tady s Ladou u nějakého našeho řidiče. Jo. Prostě jsou jiný. Islandský řidič je schopný říct, hele, nevadilo by tě, kdybychom teďka jeli 6 kilometrů takhle jako z té hlavní silnice. A já říkám, to, no to jasně nevadilo. Tak tam jedeme a za 3 kilometry tam je takový statek, on zastaví, usměje se, říká, tady jsem se narodil. Prostě jsou to takový jako lidi, kteří tu práci milujou, chovají většinou, ne, samozřejmě ne všichni. A chovají se k těm turistům úplně jinak, než normální, jako takový ty biznisový řidiči. I já mám zkušenosti z jiných zemí, jo, nejenom z Islandu a od nás. Ale prostě mě islandský řidiči vždycky pomáhali, byli zdrojem určitý moudrosti, určitý jako jistoty, a spoustu nápadů dobrých a jsou to vlastenci takový, jako v tom hezkém slova smyslu. Jo. Takže to třeba znám, a pak tam znám pár lidí, ale ne to není nikdy moc času, protože pracuju. A dá se říct, že znáš třeba víc Čechů, kteří žijí na Islandu? Já tam je pár Čechů, který znám, ale nám mám některý, který znám docela dost, to stačí. Jako když člověk znám víc lidí, méně lidí v hlubě, že? Tak je to asi lepší, ano. Než to. A co tihletí Češi, kteří se přestěhovali na Island, tak co uvádí jako důvod toho, že to udělali? Že tam prostě To je hrozně rozličný. To, většinou to jsou milostní záležitosti, že se vdají za Islanďana nebo za Islanďanku. Já vlastně nechci být tak úplně negativistický, ale musím říct třeba věc, že jako Islanďani mezi sebe nepouštějí. My, teda Češi taky ne, jo, pozor. My o tom o sobě nevíme, ale taky jsme takový nepřátelský k těm cizím národům. Ale Islanďani nejsou nepřátelský, ale nepustí si vás do rodiny. Máte tam, vy byste tam měla dítě s Islanďanem, nikdy nebudete Islanďanka, vždycky budete cizinka, která má dítě s Islanďanem a děti budou Islanďani. A teď si představte, že se vám stane, jako se stalo jedný mojí kamarádce, která byla 40 let vdaná za Islanďana a on umřel a chodili přátelé rodiny a říkali, tak co, když se vrátíš domů? No, to není sranda, to je docela drsný. Prostě to tak je. No a je to možná důvod, proč se jim daří pořád jako držet vlastně islandskou kulturu, islandský jazyk a to, že
mají tenhle ten názor, je to ten důvod? Tohle to je jenom to je extrémní a vlastně to je docela nepodstatný přednost těch tolik cizinců tam není, ale Islanděni jsou nesmírně hrdí na svoji kulturu, na svoji minulost, teď mluvím zobecňuju, ale víte, že jsou taky některý, který nejsou, jo? Ale je jich málo. A Islanděni jsou velmi hrdí a mají na co být hrdí, protože tam přežít v těchto těch podmínkách a vytvořit toho tolik, co oni vytvořili. Když já tomu, že to bych mohl mluvit hodiny tady o tom, jak prostě někdo v drnové chalupce překládal Miltonův Ztracený ráj, jo. A prostě přitom si svítil svíčkou z velrybího tuku to se dělalo ze suchopíru, ten knot, jo. A tam prostě překládal tuhle velkou literaturu. Tam oni prostě dokázali úžasné věci a jsou si toho vědomi. A jsou strašně hrdí na spoustu věcí, dokonce se dokážou strašně vzpírat od středověku, když nějaký neurvalec ze západu napsal, že Islanděné mají blízko do pekla, protože jejich sopka Hekla je bráno do pekla, tak o tom vzniklo vědecké pojednání islandské, že to tak není, jo? Protože prostě to je velká urážka. Islanděni jsou fakt jsou silní, mají prostě rádi tu svoji zemi, ale není to takové okamorovské prostě blábolení, jo? Je to opravdu takový jako čistý názor, který je víceméně opodstatněný přes spoustu věcí. Oni světu dali zajímavého a takového tvořivého, jsou velmi vepředu ve spoustě vědních oborů, například v genetice nebo v jiných věcech. No. No a jak je to s literaturou? Protože jsme na měsíci autorského čtení, ty sám seš spisovatel, zároveň předpokládám, že čteš islandskou literaturu a částečně to i vím, tak pozoruješ nějaký rozdíl i třeba právě v literární oblasti, že Islanďan prostě píše jinak než Čech? No jasně, protože Islanďan, jo. No ano. Jestli nějaký tak. Čech píše jako Islanďan, tak je to vůl. Prostě se musí. No a jak píše Islanděn teda, kromě toho, že Islanděn? Píše jako Islanděn, prostě je spousta Islanděnů píše hovadiny, jo? Ty detektivní knihy jsou příšerný a navíc je známo, že tolik mrtvol na Islandu nikdy nebylo jako v jedné detektivce. Jo? Prostě to je nejbezpečnější země na světě, mimo jiné. A je to komerční věc, ale islandská literatura byla vždycky silná a to teda od středověku, ta středověká islandská literatura je základ severské kultury, to tady nemusíme si povídat, stejně to všichni vědí. A pak jsou takový spisovatelé jako Halldór Laxness, který, nebo Thorbergur Thordarson, který jsou opravdu úžasný, který prostě to sežerete a nepřemýšlíte o tom, že my máme možná nějaký takový, máme nějakého Haška, nějakého Hrabala, jsou taky velký spisovatelé, ale tam to přijde úplně přirozený a v současné době určitě těch spisovatelů je taky hodně dobrých. Schoun je skvělý spisovatel a já teď jsem zamilovaný do Auður Ævi Ólafsdóttir, která tady u nás vydala asi 5 knih a doporučuji vám Matku světla, jako nádhernou knihu, bez diskuze nádhernou, ani jedna mrtvola, pozor. Moc dobrou. A takovýhle jako člověk, když to čte, ale i Gudmundur Kambán, který psal dánsky v Dánsku, napsal Panu na Skalholtu, je to krásný román. Je tam prostě spousta inspirativních věcí a na to, ale vemte si to, prosím vás, že tam je tolik obyvatel dneska, jako má Ostrava. To je dneska, ale bylo jich tam o polovinu méně, ještě v polovině 20. století a už měli tu literaturu. Takže to je, vemte si, že Ostrava bude mít 40 dobrých spisovatelů, to kde by se tam vzali, to by museli všichni být v baníčku akorát. No ale tak, když zmiňuješ slovo inspirace, tak mě pochopitelně, abychom se nebavili celou dobu jenom o Islandu, tak mě zajímá taky tvoje psaní. Kromě toho, že píšeš fejetony, tak co je to, co píšeš teď? No to se dá strašně těžko říct, já jsem takový mezižánrový právě autor. Proto se ptám. Takže mně připadají někdy dokumenty daleko silnější než třeba beletrie, tak jsem napsal 2 knížky o svých rodičích, protože konec konců, kdo už by to jiný udělal. Napsal jsem o tatínkovi takhle tlustou knihu a teďka o mamince a to jsou prostě pro mě věci, které já používám takové metody, jako třeba se používají, když se dělá dokumentární film, jo, že má člověk několik dokumentů, jakoby několik pohledů kamer a ty potom se stříhává, aby to mělo tu dynamiku. To je taková práce, která mě baví, já necítím se jako spisovatel, který by měl psát romány, protože se domy vymýšlet. Mně ten život připadá zajímavější než ty výmysly, které přicházejí. Zároveň ale taky píšeš hudbu, což si brzo asi předvedeme. Máš tam nějakou rozrůzněnost těch témat, která žiješ, že se ti prostě stane, že něco, co je pro tebe nějak zajímavé, se dostane do písničky a něco jiného se dostane do
nějakého jiného textu? No určitě, protože písnička neunese všechny témata, nebo aspoň to neumím tak napsat. Já nemám třeba o cestování, nemám skoro žádnou píseň, protože prostě o cestování mám 4 knihy, které jsem napsal jinak a jiným způsobem. Je to tak? Prostě já si vždycky myslím, že i každá kniha a vlastně i každá písnička si sama řekne, jak chce být napsaná. No to člověk, jde o to jenom, aby tomu nebránil. Prostě tak to necháte, ta ruka vám něco píše a pak to nesete, dostanete ty prachy a je to dobrý. Tak výborně, tak pojďme si teda něco za ty prachy tady zahrát, protože já předpokládám, že spousta lidí si přišla poslechnout i to, jak hraješ, tak abychom to tady všechno jenom nepromluvili. Dobře, jak chcete. Tak ty usedni k pianu a já zmizím nenápadně z pódia. Dobře, to bude teda těžký, obojí. Já to zvládnu úplně nenápadně. Jste to nepřehnali teda. Já vás teda teď malinku chvilku budu zásobovat písničkama, ale nebojte se, ne dlouho. Tady ještě někdo říkal, že se bude někdo na něco ptát. Tak když tak se budete potom ptát, když budete chtít. Já nevím teda, co bych vám mohl říct, co nevíte, ale můžeme to vyzkoušet. Já začnu takovou erotickou písničkou, protože je léto a je hezky. A... Kudy, kudy, kudy knihu? Tam co má tu pihu? Té se těžko vyhnu. Já na jihu jihnu. Já na jihu jihnu. Kudy, kudy, kudy k jihu. Na kraj teplých krajů. Tam, kde zývá jizva, zývá vyzývavě. Zívá vyzývavě. Jizva, to je výzva. Jizva, to je výzva. Kudy, kudy, kudy k jihu, až tam, kde má rovník. Zapomenu slovník, tak se všechno změní v nedorozumění. Kudy, kudy, kudy k jihu, co má tu pihu, té se těžko vyhnu. Já na jihu jihnu. Jihnu, ona taje. Jihnu, ona taje. To jsou jeho taje, to jsou jeho taje, jeho taje. Děkuju pěkně. Teď budu méně poetický a zahraju pro přátelé, kteří přišli a dlouho mě neslyšeli a odchází jim dcera z domu. Píseň, která se jmenuje Dcera se stěhuje z domu. Jsem napsal, když se mi dcera stěhovala z domu po igelitových taškách. Ona nic neřekla a vždycky odcházela z domu a měla 2 igelitové tašky. Jo. A pak najednou jednou řekla, no, jsem odstěhovaná. Já jsem dostal depresi, napsal jsem první sloku té písně, pak jsem to někde čet a
jako že to je strašný, že mi dcera odchází z domu. Pak jsem to někde četl a přišel takový pán a říkal mi, buďte rád, ta moje nechce. Dcera se stěhuje z domu, já ani nevím kvůli komu, že prej si našla prýma byt, takže to musím pochopit. Chápu to, chápu, nemá zájem o hračky ani o pohádky. Chápu to, chápu, prostě už to nejde vrátit zpátky. Bojím se ale toho, co by mohlo nastat. Život je někdy hezky hnusný drama. Já bez ní třeba začnu tajně chlastat. A ona může zůstat pěkně sama. A ona může zůstat pěkně sama. Dcera se stěhuje z domu. Já ani nevím kvůli komu, že prej si našla prýma byt. Takže to musím pochopit. Chápu to, chápu, nemá zájem o hračky ani o pohádky. Chápu to, chápu, prostě už to nejde vrátit zpátky. Soused mi říká, to je teda klika, mít holku, co ví, co se sluší. Ta jeho se prej nestěhuje nikam, když jí to vyčítá, tak zaspává si uši. Vodí si domů spoustu divných týpků a ty ho oslovujou, starej pane. Nakonec si prej vždycky pošle k šípku a s žádným dlouho nezůstane. A s žádným dlouho nezůstane. Dcera se stěhuje z domů, já ani nevím kvůli komu, že prej si našla prýma byt. Takže to musím pochopit. Chápu to, chápu, chce mít život ve vlastních rukou jako krotitelka. Chápu to, chápu, už je velká. Chápu to, chápu, už je velká. Chápu to, chápu, už je velká. Děkuju moc. Děkuju. To je od vás hezký, že tak tleskáte. Tak já vám ještě dám nějakou písničku, zahraju teda. A teď koukám, co to je. To, co říkáte? To je od vás hezký. A když budu hrát blbě, tak to taky poznám aspoň. Tak. Svědomím toho, že už bylo všechno napsáno, zasedám ke stolu a píšu. Svědomím toho, že už bylo všechno odžito, vstávám a opakuju staré chyby. Svědomím toho, že už bylo všechno promyšleno, lámu si hlavu s tím, na co mi stačí síly. Svědomím toho, co bylo promarněno, marním čas. Jako na poprvé, jako na poprvé. Jen tebe ještě nikdo tak nemiloval. Říkám si, když zas kam si odcházíš. Opakovat trpělivě, co musí být opakováno. Jen tebe nikdo tak jako já. Jen tebe nikdo tak jako já. Říkám si svědomím, nebo i bezvědomím, alespoň tuhle iluzi bych si prosím prozatím ještě ponechal. Jen tebe nikdo, tak jako já, jen tebe nikdo, tak jako já. Říkám si svědomím, nebo i bezvědomím, jako na poprvé. Jako na poprvé, jako na poprvé.
teď mám takový hlavně písničky o stáří. Jsem starý, tak dělám o stáří, to je normální, ne? Ale zajímavé je, že jsou z toho v šoku moji seniorští diváci. A oni přijdou na koncert, sednou se a jim začnu zpívat o stáří, oni se vyděsejí. Protože na to nejsou zvyklí. Víte, jak to je, že my jako starý lidi přijdeme do divadla a čekáme, že to budou těch mladých, jako vždycky. A teď najednou je to o nich. Tak jsou, oni se, to je to docela sranda. Oni se okamžitě rozdělejí na dvě skupiny. Jedna se bojí až do konce a ta druhá začíná pomalu fandit. Jo. A teďka, a pak já už to potom přeháním na konci, protože to začne bavit, jo, tak se na ně různě řvu, jako třeba zařvu. Jako. A taky máte v noci křeče. A oni, jo, je to takový trošku jako na Rolling Stones koncertu. Ale ne zas tak moc, jenom trošku. Tak já vám zahraju ještě nějakou seniorskou. Mně přišla za mnou po koncertě minule jedna taková rozčepířená 75 a říká mi, vy zpíváte za nás. A já jsem si říkal, já jsem si přál být mluvčím se generace ve 30, ale vyfouk mi to nějaký Bob Dylan. No tak teď jsem to začal dohánět, to je dobrý, ne? Aspoň někdy, co člověk stihne. Ano, zejména kvůli vám jsem šťastný, že to tak cítíte. Ačkejte, já furt přemýšlím. Jo, zahraju vám titulní píseň z muzikálu o stáří, který proběh v Praze před covidem, teď zatím pauzujeme, ale ten muzikál se jmenuje Muzikál třetího věku a je to celý o stáří. Mladí lidi se tam smějou a starý tam brečej na to. To je docela, oni ty mladí nevědí, co je čeká, takže jsou šťastní a všemu vzdálení zatím ještě. Tak. Je typicky muzikálová melodie tohle. Stáří, vchází stáří, je stále nejasné, odkud přicházíme, kam jdem a proč tu jsme. Odkud přicházíme, kam jdem a proč tu jsme. Stáří vchází, stáří, stáří vchází, vůbec ne slavnostně. A až mi to někdy přijde, tak trochu nevkusné. Až mi to někdy přijde, tak trochu nevkusné. Jak stáří vchází. Hned tak večer neusne. S očima zavřenýma jen odevzdaně vnímá odvěký obrázek. Jak přecházejí přes lávku ta stáda otázek, jak přecházejí přes lávku ta stáda bílých otázek. Stáří vchází, vchází stáří, ale moudrost ne. Děkuju. Co bych vám zahrál s nějakou novou písničku, aby teď, co jste na mě nebyli, abyste si nemysleli, že zpívám furt ty samý. Mám spoustu nových, teď zrovna mi napadla jedna stará, že bych ještě mohl zahrát. A to je taky vlastně o stáří, když se to jmenuje První láska. No. Vy si řeknete chudák, teďka. To je vzpomínka, prosím vás, jo? Aby bylo jasno. Vzpomínka na první lásku taková. Tady mají takový zajímavý židličky na to, že jsou divadlo. Dobře, přežijeme to nějak. Jo? První láska. Podle skutečné události. Zpomínka.
první láska umřela před lety, občas ale cítím na sobě její rty. Byla mojí první a já její třetí, za týden mě nechala, byli jsme děti. Má první láska už tu nikde není, jen někdy, když padá tma, anebo hustě mží, ožívá ve mně její chvění. Chuť její kůže i jejich lží, jako by do mě vyšla na vycházku defilé vzdechů, stisků promenáda. Takhle si dneska hýčkám první lásku, která mě ani neměla moc ráda. Má první láska už tu nikde není, jen někdy, když padá tma, anebo hustě mží, ožívá ve mně její chvění. Chuť její kůže i jejich lží. Má první láska umřela před lety, občas ale cítím na sobě její rty. Děkuju. Tak jako jednu novou písničku, která je taky o tom samým tématu. Nevím, co to teď do mě vělo. Já jsem si říkal, já jsem udělal asi 20 písní o stáří, že bych měl zase začít psát jako ty pubertální songy, aby se to trochu vyrovnalo. Už se na tom pracuje, akorát se do toho blbě zžívá. Když píšete o stáří, tak to prožíváte, takže to není nějaký problém, ale tam to chce ty vzpomínky nějaký zase do toho zahrnout. Tak já vám teď ještě zahraju písničku o stáří a pak už tím nebudu otravovat. Je teda ono už možná potom budou chtít, abych to nechal, ale já to ještě zkusím. Písnička se jmenuje Labutě. Už nikdo nikdy nepohladí, zapeklitou schodou okolností, nikdo v jeho okolí na to není, hlazení upadlo v zapomnění, už se to prostě nedělá, už se to prostě nedělá, už se to prostě nedělá, už se to nedělá. Nikdo nikdy nepohladí, zapeklitou schodou okolností, nikdo v jejím okolí na to není, hlazení upadlo v zapomnění, už se to prostě nedělá, už se to prostě nedělá, už se to prostě nedělá, už se to nedělá. Lavičky jsou u řeky obsazený, sedí tam na nich každej sám. Sledujou mlčky a nehnutě ve vzduchu racky na vodě labutě. Sledujou mlčky a nehnutě ve vzduchu racky na vodě labutě. Tak. Směju,
trochu je mi na nic, když z nebe padá pár vesmírných stanic. A sebestředně čekám, že spadnou zrovna na mě. A sebestředně čekám, že spadnou zrovna na mě. Ta možnost není asi příliš velká, stejně si počkám radši do pondělka. Noc si mě přežvikuje ve svý černý tlamě. Noc si mě přežvikuje ve svý černý tlamě. Pak hlásí rozhlas, to už je k ránu, že všechno spadlo někam do oceánu. Tak je mi líto korýšů a ryb. Tak je mi líto korýšů a ryb. Jak k tomu přijde plejtvák obrovský, že tam teď zírá v šoku na trosky. Stydím se za nás, děláme tolik chyb. Stydím se za nás, děláme tolik chyb. Trochu se směju, trochu je mi na nic, když z nebe padá pár vesmírných stanic. Jak můžu čekat, že spadnou zrovna na mě? Jak můžu čekat, že spadnou zrovna na mě? Vždyť já jsem jenom malej českej Jarda, takovej, jakých je tu kolem miliarda. Co nás noc přešvikuje ve svý černý tlamě. Co nás noc přešvikuje ve svý černý tlamě. Děkuju. Děkuju, děkuju pěkně. Jak jsme na to, máme ještě čas? Jednu, jo. To byla demonstrace, to jsem nechtěl tolik hrát. Tak jo, děkuju. Máte někdo nějaký přání? Jestli ne, tak já budu hrát podle sebe, pozor. Kanárka, jo. To bych mohl. Fakt, jo. Tak jo, tak nejdřív ta jaksi dlouhá, a potom kanárek a tím máme z krku. Jo, máme ten myslím, tu dramaturgii, jinak ne. Já si to jinak budu užívat. Počkejte, teďka to bude dlouhá píseň o tého dlouhého holce. Holka? Ne, já to nemám takhle, ono to nejde. Člověk, já je mám všechny stejně rád, ty mrchy. Protože ono, to byste se, to by vás potom otravovalo. Je fakt, že některý nechávám chvilku uležet, myslím teda ty písničky. Jsme zabředli trochu. Tak počkejte, já už jsem našel tu holku, někde tady je. Jo, tady je. Jsi tak dlouhá, no. Moc nehraju. Je značil. Trvá mi hodinu, než tě přehlédnu od kotníku k lasům. Trvá mi hodinu, než tě přehlédnu od kotníku k lasům. Trvá mi hodinu, než tě přehlédnu od kotníku k lasům. Trvá mi hodinu, než tě přehlédnu od kotníku k vlasům. Jsi tak dlouhá,
noci tak dlouhá. Jsi tak dlouhá. Jsi tak dlouhá. Mohl bych na lyžích sjíždět tvé hýždě. Mohl bych po tobě pořádat výlety 100 jarních kilometrů po rukávu tvýho svetru. Jsi tak dlouhá. Jsi tak dlouhá. Roky slézat tvý boky, tvý vlasy zdolávat jako veletoky, ze všech tvých výčnělků zkoušet střemhlav skoky. Tam si, jsi tak dlouhá. Jsi tak dlouhá. A já tak beznadějně krátkej připadám si. Děkuji vám za to. No jo, tak já se... Ale jak se uděláme s těm otázkou? Bude se něco ptát ještě? Já vás nechci připravovat o tu slast, ale tak možná někdo z vás má nějaké dotazy, tak možná bychom mohli vložit dotazovou část a pak můžeš v podstatě neomezeně hrát asi, když budou lidi chtít. To neříkej tak věci. Já tady pak budu hrát do 3 rána, to nejde. Já neomezeně... No, možná by byli všichni úplně šťastní. Ne, nebyli. Možná tak, by se pomalu vytráceli, bylo by to hezké. Tak si, se pomalu vytráceli, tak si rozsvíťme. Rozsvítíme si. Pavel je už nastražený s mikrofonem. Skoro. To jsem tě přecenila. Já budu podat mikrofon, aby nás slyšeli taky na internetu. Ano. A můžeme mířit asi dotazy vaše sem. Dobrý večer. Dobrý večer ještě jednou. Mě by zajímalo, jak... To jsem já. Jak vnímáte ten, tu dobu 80. 70. let, ty cesty do Brna, kdy jste tady hrávali, jestli třeba ještě s Jurečkem? A dnes, jak se to posunulo, co se změnilo, co zůstalo stejný, co, na co se těšíte tenkrát a na co se těšíte dnes? No hlavně je to, že teď tady nehraju, jo. Protože není zájem. Že jo. 80. 70. leta byly sice hnusný, ale my jsme se měli hrozně dobře s Jiřím Dědečkem, protože jsme dělali, co se nás bavilo. A když jsme přišli na koncert, tak tam bylo narváno, někdy i několikrát denně a ty lidi, jako to bavilo, jenže to je velmi subjektivní pohled. To zase to bylo, protože nebyly noviny a nebyla ta lidská tvořivost, která je dneska, lidi neměli tolik možností a tak. Čili já se na to koukáme, nebo já se na to koukám jako na hezký takový leta studentský, nebo tak já jsem dobral vždycky za takovou, to s Jirkou Dědečkem, to kapitolu, takový to jako učenický leta, jo. Že jsme učili prostě hrát ve všech možných prostorách, kdekoliv, za docela zajímavých okolností a tak. Ale to, co děláme dneska, i já, samozřejmě odděleně už tak, to je jako už, to by měla být taková ta tvorba opravdová. Jo? A prostě to takhle je. Jinak já ty léta nevnímám jako nějaký radostný léta, obecně to byly hnusný léta a my už jsme na to trošku zapomněli a v různých rozhlasových pořadech se pořád sentimentálně vracíme k tomu, jak jsme stáli frontu na pomeranče a jaká to byla sranda. Jo? Ale mě to tak nepřijde. Já jsem rád, že teď máme možnost cestovat, vzdělávat se, dělat všechno možné, že máme internet a že máme, pokud máme trošku rozum v hlavě, tak máme třeba vůli s tím svým životem něco dělat. To jsme předtím skoro nemohli, když bychom to bývali třeba chtěli. Takže ten rozdíl je dost velký. Brno mám, já to bych byl jako Karel Gott, jo, ale prostě Brno mám fakt rád. Nevadí vám to, že takhle blbě říkám. Mě to hrozně schází, to hraní tady, který nemám. Takže dneska jsem rád, že si tady můžu chvilku zahrát ještě navíc v této slavné místnosti, která je taková pro mě nedostižná. Stačí? Tak. Takhle? Děkuju. Stačí to krásně a je ještě možnost se ptát na něco dalšího. Už nemůžu. Ale skoro to vypadá, že všichni chtějí spíš, aby se hrálo, než aby se mluvilo. Ještě chvilku se budeme mluvit. Já bych se chtěl zeptat, když už jste se bavil o těch osmdesátkách hnusných,
my máme dneska takový lepší léta sice, ale taky to není úplně super. A když už to může být třeba kolikrát i dobrý, tak se to vždycky zlomí. Jako to, je to zase jako vždycky. Jo. Co to jsme za národ, který tohle to si dělá schválně, který to takhle dopouští? Já myslím, že jsme národ, který jeho největší nepřítel je jaro, léto, podzim, zima. Jo. Že co vlastně je, to je problém vždycky. A to ty jiný národy nemají. Portugalci nebo Islanděni to takhle nevidějí, ten svět. A my to máme nějak zakořeněný v sobě. Mě baví se s tím potýkat. Je to docela takový zdroj inspirace. Člověk si může na tom nacházet něco zajímavého. Já si nemyslím, že je ta doba nějaká špatná. Ta, co teď prožíváme, je složitá. Ale která doba nebyla složitá? Mně to přijde jako, že opravdu je to... Je to takový divný, ještě když to srovnáte s těma Islanděnama, který mají ty povodně každý rok a daleko víc problémů, který jsou prostě složitý v přírodních. My máme ty problémy, že máme blbou vládu nebo prezidenta, který za nic nestojí, ale to je přece taky trošku na nás a mně to přijde jako ten prostor toho života dost velký na to, abychom si našli tu svoji nějakou tvořivost a nějaký štěstí, který můžeme mít. A když by chtěl někdo být šťastný ve šťastném světě, to se nikdy nepovede, to nikdy nebylo. Že? To možná někdy až, víte, až. Ale teďka to tak není, ale prostě to přece nic neznamená, když máte jako schopnosti s tím něco zkoušet dělat, nebo se sebou něco dělat, nebo se vzdělávat, nebo nějak se radovat, nebo chodit se na procházky, nebo někoho milovat. Teď život je krásný a krátký. Děkuji. Tak ještě se někdo další hlásí? To je se hlásí ano, lidí, ano, spousta. Ano, se spousta lidí hlásí. A já se chci zeptat ještě na ten Island, jestli teda dneska se tam dá taky najít nějaká taková ta poetika jako v těch 80. letech, protože jsem četla tu knížku vaší maminky. No záleží na tom, víte. Ona Helena Kadečková, která je guru našich, nás všech, guru používám málo kdy, jo. Nás všech, co máme rádi Island, která teď vydala knížku svoji životopisnou, tak se tam trošku toho Islandu vzdává, té současné doby. Ale já musím říct, že já a moje kamarádka Soňa, co tam provádíme, s tímhletím nesouhlasíme. Protože záleží na tom, co si tam člověk najde. Samozřejmě, že je tam spousta nových hotelů, kde obsluhují lidi z východu a bydlejí tam lidi ze západu a není tam ani jeden Islanďan, že tam je spousta míst, které jsou absolutně předspaný, že tam vyjezdějí ty velké lodě s 3000 lidma, vylodějí se ve vesnici, kde je 100 lidí, jak vypadá to jako invaze v Normandii. A to tam se děje, ale... To je zase přesně to, co jsme tady řešili teďka s pánem. Vy si to prostě musíte najít, pokud to chcete si to najít. A najdete to. Je tam spousta nádherných věcí a míst a lidí, který si můžete najít, když je hledáte. Když budete čekat, až vám spadnou na hlavu, tak vám nespadnou. Spadne vám na hlavu něco úplně jiného. Ano, ještě. Děkuju. Bude trvat dlouho, než to k vám dojde. Jestli vás jako islandského fanatika uvidíme tady na mači ještě někdy jako diváka? Asi ne, protože já mám teďka, zítra jsem v Ostravě, pak jsem v Košicích a Bratislavě. Je to docela hezká taková letní turné a já bych samozřejmě hrozně rád viděl některý islandský lidi, kteří tady jsou na tom festivalu a ještě úplně nejvíc mi tady jedna chybí, to je ta Ava Idur Olafsdóttir, kterou fakt miluju teďka. Promiň, já jsem to říkal tobě, věď, ale já ji miluju fakt. No už i dokonce tady do mikrofonu si to říkal, takže no, je to zjevně je velmi intenzivní. Jsem tím poznamenaný. Tak já to bych rád, samozřejmě, já to mám rád, ale na to člověk nestihne všechno. Prostě musí se spolehnout na to, co má dneska. Já jsem dneska rád, že tady můžu být. Děkuju. Co, řekl jsem to blbě? Ne? Já se normálně usmívám, milé snad. Aha. To nebylo významné. Já bych se chtěl zeptat, tady už několik večerů sledují islandské autory, kteří mluví o tom, že jazyk je jejich náboženství, zároveň samozřejmě ta země krásná a tak dále. Já bych se chtěl zeptat, jak dlouho vám trvalo se naučit perfektně islandsky a co pro to má udělat zbytek světa? Děkuji. Já umím islandsky skvěle, asi 4 věty a ty používám, když pracuju s těma řidičema. Jo? Třeba umím výborně říct, všichni jsou tady. To řeknu tak, že ten islandský řidič je nadšený, i když neumí třeba mě se stalo, že neuměl jeden řidič anglicky. Představte si to, jo. Týden jsem s ním pracoval, on neuměl anglicky.
Takže když jsem celý den jsem mluvil česky na ty lidi, ten on byl úplně vyřízený z toho, protože celý den musel poslouchat tu češtinu. A pak jsem mu třeba řekl, to atlikomner, jako všichni jsou tady. A on byl tak když jsem mu řekl tu jednu větu, tak byl tak šťastný. Někdy vám to stačí, ta jedna věta na to, abyste naplnili to svoje poslání na Islandu. Já se chci zeptat na jednu věc, protože vy jste takový ten žebrák a točník, pleteme si, že občas vás nazvu Jiřím Dědečkem a on tady byl nedávno v Brně v kabaretu Špaček a on je kongeniální s Georgem Brassensem, já jsem takový frankofil, tak se chci jenom zeptat, jestli jste zmiňoval, že jste se teda hodně jaksi věnovali těm juvenilním věcem v mládí a teďka už vlastně jste každý zvlášť, ale jestli se ještě vídáte, jestli jste přátelé a jestli se někdy občas zajdete na pivo nebo tak? No, on by zašel pivo, protože on chlastal, já ne. A my se máme rádi s Jirkou Dědečkem, my jsme spolu teď několikrát i vystupovali, protože zaprvé jsme vydali poprvně desku, což bylo docela dobrý, takový jako 6 album, tak jsme to oslavovali, turné jsme měli a teď se občas vídáme i v Praze, máme takový spolek, který se jmenuje Volné sdružení osamělých písničkářů, takže tam se taky potkáváme a vlastně jsme si i teď volali několikrát, nevím teda, co jsme si bavili, o čem to bylo, o bytě něco, prostě si normálně známe a máme se rádi. Ale hlavně máme, jak jsem zjistil, vlastně hrozně moc společných názorů, i když on je někdy fakt drsnější než já. On jak teďka zpívá, že ta smrtka si nechce zasrat kosu a proto tady toho Zemana ještě nechává, to je hodně drsná píseň. Já bych takhle nemohl napsat. On nechlastá, on jenom má rád pivo. Pardon, já jsem to o něm takhle neměl říct, co vypadalo jako pomluva, není to pomluva. Ještě tam bylo něco vzadu, tam jste tady... Ano, ještě ruce. A tady pán se hlásil. Zvedněte intenzivně ruce. Ano, dáma v první řadě by měla mít přednost. Já budu velmi stručná, nemám dotaz. Mně se líbilo, když jste zpíval ty písničky o stáří, s jakou vervou, s jakým gustem a s jakou energií jste to zpíval a jakou jste do toho dal, že by vám to mnozí, teda mnohem mladší, mohli závidět. Takže se mně moc líbila ta kombinace, jsem stejný ročník a dává mi to hodně síly. Děkuji. Děkuji, ale musím vám si říct, že to jste mě ještě neviděla po koncertě nikdy, takže je to dobrý. Jako, to možná pořád... dneska uvidíte, ale... To nevadí, to k tomu patří. Děkuji moc, no. Tady byly ještě dva tak hlasy. Ještě, ano, ještě tam, dva no. Dotazy. To je jako na dražbě. Takhle, přesně tak, ano. Ne, to je úplně přesně. Poprvé. Úplně přesně, my jsme jak na dražbě. Takže, ještě k Mači, tam za váma, když to začínalo, tak tam byla knihovna. A já jsem tam viděl takovou tlustou červenou knihu a říkám, co to je tady v sousedce. A to byla Denemarková, to bylo o Číně, to nebylo o Islandu. Takže já se ptám, co v té knihovně máte za perly, jestli byste nějakou mohl teď jenom přiblížit? Tak se taky mohli vidět, že tam má Medvídka Pů třeba, což je jedna z nejvýraznějších po kapitálu Marxově knih. Hele, šmírujete tam, kde nemáte. Já mám ještě jinou knihovnu, tam mám islandský a pak mám portugalský knížky, ale nemám jich tak moc, protože jsem se nedávno rozvedl, tak jsme si to rozdělili, tak to o polovinu kleslo. No a ještě se párkrát rozvedu a budu mít klid, žádný knihy nebudu potřebovat. Ne, co k tomu mám říct, já nevím co. K nejcennější knize, já mám jednu takovou cenou knihu, ale jestli mi to někdo ukradnete, tak mě naštvete. To je knížka, kterou jsem zjedil po tatínkově, to je antologie avantgardních umělců z 30. let a jsou tam všichni podepsaní, to bych docela mohl z toho chvilku žít. No. Takový Štýrský Toajen a to všechny ty, takový ty Rychové, já to mám rád, ale neprohlížím si to moc často. Teda. Vy jste se chtěl zeptat ještě něco? Ano. Vy jste ukecanej, protože, ale ukecanej... Vy taky. Jo, někdy. Vy tady říkáte něco, co vůbec není pravda. Vy tady tvrdíte, že jste starý. Já jsem měl spolužáka a ten v 8 letech byl starší než jste vy. Já teda nevím, jaký byl předtím, protože to jsem ho neznal. No z toho vyrostl. Jestli se tak nenarodil. Ale vy jste mladý a poprvé jsme tady viděli, jak se třásl klavír.
A pak se ještě jenom zeptám, kromě toho tak působíte navíc ještě, že nejste blbej. Tak bych se chtěl zeptat, no to jako i mezi... chcete urazit, jo? Ne, ne, to je velká poklona, protože i mezi těma spisovatelama, jako, co si bude povídat. Takže, takže já bych se chtěl jenom zeptat, aby ten večer nějak směřoval k něčemu pěknému. Vy si to dneska zasloužíte. Tak bych se chtěl jenom zeptat Čechy Morava, to už se tady lehce naťuklo, omlouvám se paní slečna, teď nevím, moderátorka, tak pan slečna moderátorka, tak když poslouchám její přívlastky dneska večer, tak pořád mám pocit, jako, že ještě že ví, že je v Brně, ale neví, kde to Brno je. A tak bych se chtěl zeptat, myslíte si, že se někdy jako Češi a Moraváci opravdu najdeme tak, jako vy jste našel Island? Já si myslím, že by to bylo moc fajn. Víte, mluvíte s člověkem, který od asi 78. roku cestuje po republice, má všude přátelé a ví, jaké jsou špatné vlastnosti Pražáků, Brňáků, Ostraváků, Plzeňáků. Ví to, ale nevrání mu to v tom, aby tam měl spoustu lidí, který si hrozně váží a má je rád. A není pravda, co říká ta anekdota, že Brno je nejzdravější město v Evropě, že tam není žádná atmosféra. To není pravda. Já mám Brno hrozně rád a mám tady kamarády jako Petra Vášu nebo další, který mě v životě toho dali hrozně moc. Ale je to individuální věc. Nikdy nemůžete chtít o národě, aby se skamarádil s jiným národem, nebo myslím to jako pokud jsme to dva národy, protože národ jako takový je dav blbců, že jo. Každý člověk sám, to, je to na něm, jestli prostě to máte nebo nemáte. A já vás jako Brňáka mám rád. Tak já myslím, že to povídání jsme nemohli skončit líp. A možná bychom teda ještě mohli udělat to, že bys zahrál třeba ještě tři písničky. Dal jsem slíb, tři písničky, dobře. Já to nechci nějak úplně limitovat. Ne, ne, ale... to je akorát, aby já nesnáším ty pocity, že chci domů a oni furt tam sedějí. To je, když sedím v divácích, že? Takže bych nechtěl, aby se to někomu tady stalo. Aby někdo chtěl, no. Jestli někdo chcete nutně jít domů, tak teď můžete poměrně nenápadně odejít. Já budu chvilku mluvit. Bude to vypadat, že uzavírám. Nenápadně, ukaž, kdo půjdeš. Jan se nebude dívat, já budu jakože uzavírat večer, můžete se klidně odplížit, nic na tom nebude, nebude to vadit. Já vám mezi tím poděkuju, že jste tady byli a můžu ti říct, že nikdo neodešel a lze začít mikrokoncert. Děkujeme. Dobře, tak děkuju pěkně. Je to hezký, že jste takový, akorát se mi tady těžko teďka je, protože jste říkali takový jako hezký věci o mně, já se trošku stydím, že se to veřejně nemá říkat, to si máte myslet, akorát šířit to, jako když toho nejsem, já se pak nevím, jak se vám tvářit, jako, fakt jsem jako dobrý, no, a takový milej a chytrej. Já to jsou takový chvíle, kdy člověk má chuť to všechno nějak schodit, jo. Já jsem dělal třeba pravidelně pořady v Malostranské besedě v Praze a trošku jsem se začal bát, že ty lidi už jako vím, co jim mám říct, aby byli šťastný. Že přijdete a řeknete, no ty prachy na tom tak nezáleží a tak. A oni jsou taky jako šťastní. Tak jsem říkal, dneska to teda bude jinak. Prachy jsou dobrý a všechno se to otočilo, aby se chvilku ty lidi uklidnili. Takže prostě jsem trošku blbej, trošku jsem bezcharakterní a vůbec moje minulost není jasná. Prostě jak si to v sobě zpracujte a nezabývejte se tím. Já vám zahraju ještě tři písničky strašně rád a je to tady pěkný prostě. To už zase jsem v té druhé, tam, je to tady dost hnusný, ale jinak krásný, takže děkuju moc. Jednou zjistí, že jsme ateisti, budeme tam u nebeské brány nahoře, čekat jako v uprchlickém táboře, co s námi bude, co bude dál, výbuch. Co s námi bude, co bude dál, vy na bledých lících,
projdou kolem katolíci a za nimi taky tamti protestanti, luteráni, český bratři, buddhisti i adventisti, myslím i muslim, a co teprve židé, každý prostě přijde a pak stoupí, jak se patří, turniketem do ráje. Turniketem do ráje. U bram vysněnýho nebe vedne vedro v noci sebe. Budou všici skeptici i agnostici, s nimi další nevěřící, nihilisti, hermetici, jsem tam i mystik, a co teprv pohan, nejdřív nectí Boha, a pak by chtěl s ostatními turniketem do ráje. Turniketem do ráje. Pán Bůh je však dobrotivý, a i když se leckdo diví, sejde občas do našeho tábora, pak se vždycky zvedne závora. Před ním jsme si všichni rovni a není to hříčka slovní, tak proč se bát? Stačí se kát. Pán Bůh nás má všechny rád. Pán Bůh nás má všechny rád. Ateisty, pesimisty, pragmatiky, prognostiky, sektáře i anarchisty, slávisty i baníkovce, my všichni jsme jeho ovce, sadisti i masochisti, dokonce i jeho vysti, co se nedokážou smát, tak proč se bát? Stačí se kát. Pán Bůh nás má všechny rád. Děkuju. No jo. Vy máte v noci křeče. Uprostřed noci křepčím kolem lůžka, jaký to vášnivý tanec, jaký to vášnivý tanec, možná jen zkroutil mé tělo do křeče, nějaký ďáblův velvyslanec. Možná jen zkroutil mé tělo do křeče, možná jen zkroutil mé tělo do křeče, jen nějaký ďáblův velvyslanec. Aby mi ukázal, kdo z nás je šéf, aby mi ukázal, kdo z nás je šéf. Měl bych si najít hodně něžnou hudbu, co by mi zmírnila bolest a vrátila do nohou krev. Měl bych si najít hodně něžnou hudbu, co by mi zmírnila bolest a vrátila do nohou krev. Dívčí křik, odkud si zluk, nasamplované andělské vzdechy, anebo jiný stejně křehký zvuk, třeba když se kapky deště dotknou střechy, neslyšné kmitání řas, ticho rtů hnoření do polipku, hrdličin kulá se zoucí hlas, dech včely nad poli, cokoliv, cokoliv, cokoliv. Uprostřed noci křepčím kolem lůžka, jaký to vášnivý tanec, jaký to vášnivý tanec, možná jen zkroutil mé tělo do křeče, možná jen zkroutil mé tělo do křeče, nějaký ďáblův velvyslanec. Tak či tak bych měl navzdory jisté beznaději protančit i tuhle noc mnohem radostněji. Tak či tak bych měl navzdory jisté beznaději protančit i tuhle dlouhou noc mnohem radostněji, mnohem radostněji. Dívčí křik, odkud si zvuk, nasamplované andělské vzdechy, anebo jiný stejně křehký zvuk, třeba když se kapky deště do toho střechy, neslyšné kmitání řas, ticho rtů vnořený do polipku, hrdličin kulá se zvoucí hlas, dech včely nad poli, cokoliv, cokoliv, cokoliv. Děkuju moc.
Už jenom jednu. To byl ten Kanárek. To jsem slíbil, že zahraju. Kanárek je taková... Znáte Kanárek, víte, no. Kanárek je prostě blbý zvíře, který vyletí z klece a umře. Prostě zachrání si svobodu a neumí žít na svobodě a zemře, čím se podobá řadě našich spoluobčanů. A já jsem si tu písničku kdysi napsal a ono to pořád jako přetrvává nějak. Ten můj Kanárek je ještě jako větší zoufalec než ty ostatní, protože on jako vyletí z té klece, lítá v kuchyni a už si myslí, že to je ta pravá svoboda, rozumíte? On neví, že pak ještě je okno a silnice a Evropská unie a Hollywood a nevím co všechno. On prostě lítá. No. Takže s tím se s váma rozloučím, vy takový nejste. Mějte se hezky. Dobrou noc. Jsem Kanárek. Jsem koupenej pták v kleci. Jsem Kanárek. Jsem koupenej pták v kleci. Opustím-li zahynu, opustím-li zahynu. Jsem Kanárek, jsem zvláštní živou věcí a ve snu vídám krajinu, a ve snu vídám krajinu. A ve snu vídám otevřený dvířka, za nima celý širý svět, ta hloubka nesmírná, ta přezávratná šířka, ode zdi ke dveřím a zpět, ode zdi ke dveřím a zpět. Stačí pár krůčků vpřed a potom stáhnout křídla, obletím stůl i lustr ve chvilince, kdyby mě domácí moc brzo nezahlídla. Přistanu měkce až na kuchyňský lince, přistanu měkce až na kuchyňský lince. Jsem Kanárek, jsem Kanárek. Jsem koupenej pták v kleci, mám ale svoje hranice, mám ale svoje hranice. Moucha mi vyprávěla prapodivný věci, v jaký prej žije panice, v jaký prej žije panice. Že za záslonou, za tabulkou ze skla jsou střechy, slunce, ulice. Má duše ptačí si však neposteskla. Mám totiž svoje hranice, mám totiž svoje hranice. Jsem Kanárek, jsem Kanárek. A všichni, ne blbost, jsem Kanárek. Mějte se hezky.